Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Předem upozorňuji na spoilery, které toto video obsahuje, protože se společně podíváme na Strážce Galaxie 3, kteří byli dlouho označováni za zakončení jejich týmové cesty. Takže v tomto videu je spoilerově vysvětleno vše, co o tomto posledním díle strážcovské trilogie potřebujete vědět. Jak to tak u MCU bývá, tak závěrečné filmy jednotlivých sérií vždy dokázaly najít rovnováhu mezi završením příběhu a současným nastavením událostí do budoucích dílů. A třetí strážci nejsou výjimkou, takže James Gunn v nich jednak přinesl citově bohaté dějové vyvrcholení a jednak nechal některé věci otevřené pro budoucí příběhy MCU. Ale pojďme už na video a ještě jednou bacha na spoilery. A začněme hlavním záporákem Strážců Galaxie 3, kterým je komiksová postava High Evolutionary. Jeho cílem je přetvořit vesmír k obrazu svému a vytvořit dokonalou rasu pomocí krutého mučení a experimentů. Jedním z jeho bývalých subjektů byl i Rocket, což přirozeně vedlo ke konfrontaci se Strážci, která nakonec skončila porážkou High Evolutionary. Ten byl poražen po přímé konfrontaci na palubě jeho vesmírné lodi, když Rocket zachraňoval zvířata, na který High Evolutionary dělal svoje pokusy. Dost povedeným detailem bylo, že na začátku filmu, když byl Rocket na Nowhere, tak tam Rocket testoval nové antigravitační boty a jelikož High Evolutionary měl zbraňový systém založený právě na ovládání gravitace, tak měl Rocket značnou výhodu. Pochopitelně mu pomohli i ostatní strážci, kteří pak High Evolutionary ho nechali ve vybuchující lodi, takže tento záporák je na první pohled mrtvý. Jeho osud je tak teoreticky otevřený, ale vzhledem k tomu, že slouží i jako uzavření a vyrovnání se Rocketa se svým stvořením, tak by spíš počítal s tím, že je na dobro mrtvý. Co ale po něm zůstalo, jsou výsledky jeho experimentů a také zvířata, na kterých ještě neexperimentoval, ale Rocket se strážci je zachránili a teď jsou na Nowhere. Pojďme se ale už podívat i na konkrétní členy Strážců galaxie. Doslova staronová je Gamora, kdy ta původní zemřela a nyní je v MCU ta z roku 2014, která se přenesla společně s Thanosem v Avengers Endgame. Samotný film končil jejím návratem k Ravagerům, vedených Sylvestrem Stallonem, které nyní nazývá svou rodinou. Nenašla si tedy cestu ke Star-Lordovi, přestože to mnozí z nás očekávali. Konec filmu ale patřil jejich rozumnému rozloučení, takže potenciál do budoucna tu pořád je. Gamora Peterovi vysvětlila, že ona je jiný člověk, protože nezažila to, co stará Gamora, což Petera přivedlo k tomu, že si uvědomil, že ji nemůže přinutit, aby se do něj znovu zamilovala. Gamora se proto vrátila ke své nové rodině, kterou našla v Ravagerech a ne ve Strážcích galaxie. Dalšími dvěma postavami, které oficiálně odešly ze Strážců, byly Drax a Nebula. Dvojice se na konci filmu rozhodla zůstat na Nowhere a přebudovat ji na společnost pro zachráněné experimenty High Evolutionaryho. Nebula má své důvody nepochybně vzhledem k týrání, které si vytrpěla od Thanose a chce hlavně dětem dopřát lepší výchovu, než jakou měla ona. Podobně je na tom i Drax, který se po ztrátě dcery před Strážci Galaxie 1 opět vrátí do rodičovské role místo té ničitelské, jak ho známe my. A ještě než půjdu na druhou půlku videa, tak vy nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se film líbil vám a jaké hodnocení byste mu dali vy. Jako dalšího strážce tu máme Star-Lorda, který ve filmu bojoval se ztrátou Gamory i dalších blízkých, kteří během jeho života zemřeli, jako je třeba jeho matka nebo Yondu. Kromě nich má ale na zemi svého dědečka, což vysvětluje jeho rozhodnutí vrátit se na konci filmu domů, kde byl jako dítě unesen Ravagery, tedy na planetu Zemi. Výsledkem je, že se Quill po více než 30 letech znovu setkává se svým dědou a v dohledné době s ním žije na Zemi. Jak ale bylo napsáno na konci, tak legendární Star-Lord se zase vrátí. To nám bylo ukázáno ve druhé potitulkové scéně. Co se týče Peterovy nevlastní sestry v podobě Mantis, tak ta na konci filmu vyrazila prozkoumat vesmír na vlastní pěst, jelikož nejprve v životě dělala jen to, co chtěl její otec Ego the Living Planet, a potom, co jí strážci osvobodili, tak zase dělala to, co chtěli oni. No a nyní chce prostě najít sama sebe. Už jsme si tady probrali ty strážce galaxie, kteří šli vlastně do důchodu. Na konci filmu totiž Star-Lord jmenoval novým vůdcem týma Rocketa. V první potitulkové scéně pak byl nastíněn nový tým Strážců galaxie, který kromě Rocketa obsahuje Groota, přičemž oba přirozeně pokračují ve svém nezlomném poutu, které bylo ukázáno už v prvním filmu.
K týmu se nově přidali Kraglin, pes Kosmo, Adam Warlock a také nová postava jménem Filavel, což je jedno z dětí, na kterých experimentoval High Evolutionary. V komiksech také vystupovala i jako Quasar či Captain Marvel, takže ji možná uvidíme i ve filmu The Marvels. Adam Warlock se ve filmu objevil jako vedlejší záporák, než ho smrt jeho matky a milosrdenství strážců přimělo změnit názor. V důsledku toho se Warlock přidal k novým strážcům galaxie pod Rocketovým vedením, protože si podle něj zaslouží druhou šanci. A aby jsme to o Rocketovi měli kompletní, tak konečně přijal i své přízvisko Raccoon, neboli že je ve skutečnosti mýval. To jsme si tedy rozebrali konec filmu a osudy jednotlivých postav. No a teď si ještě pojďme povědět, co to bude znamenat, hlavně s ohledem na pátou fázi MCU a budoucí Avengers filmy. Potvrzení návratu Star-Lorda i vzniku nového týmu strážců může mít pro budoucnost MCU velké důsledky. Pokud jde o budoucí příběhy, tak závěr filmu znamená, že v MCU stále působí tým strážců, což tedy znamená, že jsou pořád tady, aby je bylo možné v případě potřeby povolat na pomoc, i když tedy v novém složení. A to by mohlo a snad i mělo znamenat jejich účast buď v Avengers Kang's Dynasty nebo Avengers Secret Wars, případně v obou filmech. Taky jak jsem zmínil, tak nás čekají filmové The Marvels, což bude vesmírné dobrodružství soustředěné na Captain Marvel, Miss Marvel a také Spectrum, které jsou civilními jmény známy jako Carol Danvers, Kamala Khan a Monica Rambeau. No a vzhledem k tomu, že součástí nového týmu Strážců galaxie je i postava Filavel, která je v komiksech neodmyslitelně spjata právě s Captain Marvel, tak by se noví strážci mohli objevit i v tomto filmu, potenciálně třeba i s Mantis, která by tou dobou stejně měla hledat sama sebe někde ve vesmíru. Stejně tak je i potvrzen návrat Star-Lorda a ten by mohl vést k tomu, že se stane členem Avengers, pokud se nebude chtít právě vrátit zpátky ke Strážcům galaxie. Avengers totiž sídlí na Zemi, kde Star-Lord nyní také žije. Pokud jde o to, co závěr Strážců galaxie 3 skutečně znamená, tak tento film přinesl hlavně skvělý pocit uzavření příběhu našich oblíbených postav. Navzdory dějovým linkám, které zůstaly ještě otevřené pro budoucí filmy, je tato verze Strážců galaxie skutečně u konce. Film krásně uzavřel vývoj jednotlivých postav, a to od výchovy dětí Draxem a Nebulou, až po hledání rodiny Gamorou a Quillovo usmíření s příbuznými. Přičemž závěr filmu skutečně znamená konec strážců, tak jak je známe, tedy těch, co tu byli už od roku 2014. Celý třetí strážci galaxie podle mě byli hodně komorní, nehleděli na rozpoutání nějakých intergalaktických a multidimenzionálních válek, soustředili se hlavně na svoje postavy a příběhy a zabaleno to bylo podle mě do vizuálně a hudebně nejlépe povedeného dílu celé trilogie. K tomu tam byly super vtipy a alespoň za mě se jedná o druhý nejlepší film od Avengers Endgame, kdy osobně je pro mě na prvním místě stále Spider-Man No Way Home. Takže třetím strážcům bych dal někde mezi 80 až 85%. No a to už je ode mě ke spoiler rozboru třetích strážců galaxie všechno. Vy mi do komentářů dejte vědět, jak se film líbil vám a jaké hodnocení byste mu dali vy. Zatím se mějte krásně a uslyšíme se zase u dalšího videa.